přištěstí. Žádné přímo to, o tom, že doma děká Poděvousy. Závodníci na místa vybrokrofe. Postoj! Takže uvidí sám, ještě jednou lépe. A máme odstartováno Poděvousy na dráze, opravdu mažice a ti, kteří utočí, jde za určití. Takže 18.20 je hodnota, která padla na levé straně. 18.59 se bude počítat pro tým.